Dovolte, abych vám představil jedno velmi divný zvíře. Divný zvíře, který je tak moc k nevíře, že radši žije v díře. Žije v díře. Pod mořskou hladinou má úkryt v korálu a zaslouží si pochvalu od vší divnosti králu. A to jsme my! Tenhle třetí krab, třetí ryba, třetí humr je predátor a úder má rychlej jak Tomáš Zumr. Je zvláště pestrobarevnej, čímž vypadá jak šašek. Neumí se oblíkat a říkají mu strašek. Strašek baví, není-li dožravý, jinak ale sežere, co pod zobák mu přijde. Zobák nemá. Strašek baví, je nesmírně dravý a jak odborníci praví, nic ho nenapraví. Se vám takhle v pondělí potkal Straška na zastávce. Jenže Rejnok nejel kvůli oceánský stávce. Vážně, když mi to došlo, zeptal jsem se zdatový, jenže Stražci neslyší a už vůbec nemluví. A to je štve. On jen vyvalil svůj kuriózní oči a dal mi ránu, z který se mi ještě hlava točí. A to vám teda povím, ať mě radši zastřelí, než abych potkal Straška zase příští pondělí. Strašek baví, není-li dožravý, jinak ale sežere, co pod zobák mu přijde. Zobák nemá. Strašek baví, je nesmírně dravý a jak odborníci praví, nic ho nenapraví. Strašek baví, není-li dožravý, jinak ale sežere, co pod zobák mu přijde. Strašek baví, je nesmírně dravý a jak odborníci praví, nic ho nenapraví. Strašek baví, není-li dožravý, jinak ale sežere, co pod zobák mu přijde. Strašek baví, je nesmírně dravý a jak odborníci praví, nic ho nenapraví. Yeah.